Dobrý den, vítám vás u nás na Řadě online a dneska bych vám rád stručně představil a ukázal plochý vrtáky do dřeva. Není to žádná inovace, žádná velká novota, je to věc, kterou všichni asi známe. Dost často je to věc, která je mírně opovrhovaná, u velkých fachmanů určitě oprávněně, protože ten, kdo vrtá do dřeva denně a chce vrtat pěkný, čistý otvory, tak určitě použije vrták hadovitej. To je bez pochyby a vůbec bych si nedovolil polemizovat o kvalitě hadovitýho vrtáku a opravdu s vrtákem plochým. Ale na druhou stranu potřeba otvorů je různá, potřeba průměrů je také různá a pro lidi, kteří se přímo neživí tesařinou, truhlařinou, ale potřebují někdy při jakékoliv instalaci projít nějaký otvor, udělat nějaký průchod, tak dost často jsou před otázkou, jestli si pořizovat sadu speciálních hadovitých vrtáků, nebo sadu děrovek, anebo v nouzi šahnout po plochém vrtáku. A za mě plochý vrták je přesně ta situace toho řešení v nouzi. Protože hadovitý vrták je relativně drahý, je dost náchylný k poškození, takže si ho člověk šetří na pěkný masivní dřevo. Korunka je skvělý řešení, to jste asi na našich předchozích videích i viděli, co dokáže, ale je limitovaná svou hloubkou. Takže u korunky se dostanete do limitu 5-6 cm maximálně a dál končíte. Zatímco s tímto vrtákem za relativně rozumné peníze jste schopni provrtat bez problému 15 cm hloubky nebo také 40 cm hloubky a díky šestihrannému osazení, které bude tady lépe vidět, je to standardní šestihran, jako je nabity, tak ještě můžete použít nástavce, který tady momentálně nemám, takže vám ho neukážu, ale určitě dole pod videem bude odkaz a tam se na něj můžete podívat. Tak v případě nouze, kdy potřebuji skutečně buď speciální nebo nějaký delší průchod, nějaké řešení projít, anebo mám potřebu více různých průměrů do dřevěných materiálů, tak na to ten plochý vrták je úplně ideální řešení. Nebudem si o něm nic povídat, já si tady jednu díru zkouším, abych vám je ukázal, co dokáže a že to není zase takový průšvih, jak by se mohlo zdát. Takže mi dejte vteřinku, já se jenom připravím. Tak. Když jsme doctili značku, tak si vezmeme bošácký kladivo i s ochranou proti namotání. Ukneme si, jestli jdem. Nevídem. Teď výjdem úplně na knop. Tak, ještě tady upřesním jednu věc. Je tady moc pěkně vyřešený zavrtávání, takže ten vrták má snahu se skutečně pevně uchytit v tom sedícím bodě. A následný, tady ty předřezové zuby, vám ten první prstínek obříznou, relativně rychle se zakousnou do materiálu a podrží vám, ten samotný bílý plátek vám podrží v tom dřevě, aby vám nevyskakoval, což se někdy děje u slukovníků. Když vrtáte slukovníkem bez osazení, tak víte, že občas vám může slukovník vyskočit. To tady není. Je tady určitá geometrie lichoběžníků, aby se maličko otevíral ten prostor při tom vyhazování. A ještě tady lopatkový tvar, kdy ten vrták lépe nabírá tu šponu a vytahuje ji ven, což teďka uvidíte. Takže já poprosím kolegu, jestli to máme připravený a já to jdu zkusit. Jednička rychlost, nějaký moment, jdeme na to. To praskání je moment, tak přitvrdíme. A je hotovo. Relativně čistá, pěkná díra. Ještě vám ukážu, jak vypadá na vstupu. A tady vypadá zakončení. Tady to samozřejmě je s vyštípnutím. Ale kdyby člověk měl možnost, anebo si dal tu práci, tak poté, co ten předvrtávací hrot vám tady vykoukne, tak se to nechá obejít z druhé strany, předříznou obvod, aby se vám to tolik netrhalo. Ale ta rychlost toho vrtání je prostě perfektní a u těch vrtáků jste schopni začít na 10 průměru nebo 12 a skončíte na 40. Takže to portfolio těch průměrů je velmi zajímavý. Takže za mě docela zajímavé řešení. Není to všespásný, ale občas to pomůže a někomu možná plně dostačuje. Takže to jsou nový vrtáky z rady Expert od Bosche na vrtání do dřeva. To je za mě všechno,
Těším se příště na shled. Mějte se.